Pavilon 23. 2000 stříkaček injekcí, 30 let psychiatrie. Marcel Houf. Generál Kugloup Chaos. Sem právě jezdí z celého světa, aby viděli tenhle nádherný kostel, kde se modlil pan primář Gross za všechny děťátka a blázny, který zabil, aby nepřišel do pekla. Tak tady sedí nahoře pán Bůh a tady dole zabíjeli starý babičky, dětičky a chudáky blázny. A pán Bůh na to čumí ze zhora, tamhle sedí. Otto Wagner Kirche. Památník pro obětě Spiegelgrundu. Každá svíčka pro jeden život. Je jich tady asi 500 nebo 300. V noci to svítí. Válka proti méně cenných. V historii nacionalsocialistické medicíně. Doktor Habaler, doktor primárius Gross, doktor Vrba, doktor Mengele. Sieg Heil. Abnormal, Psychiatrie, Psychotherapie, aber ohne mich. SS Sturmbannführer Dr. Heinrich Gross zabil 300 dětí, nejvyšší soudní psychiatr v Rakousku 70-60. První, který měl dal na psychiatry, diagnóza schizofrenie. Diagnóza, jaké máte jméno? Houf, jaké je to jméno? České. No. Ano, to se špatně. Gibt's mal einen Elektroschock, sonst lauf ich wieder amok. Sperr's mir in die Kometa, in die Spritzen tut's mich wahr. Psychiatrie, Psychotherapie, aber ohne mich.
Blázny necháme tady ve Steinhofu na Google Hupfu a všichni normální lidi odletějí tam na tu Venuši. Ježišmarja. Střílel pistolí sám po sobě, pak se zastřelil a žije ještě pořád.